Ahoj internete, vítejte u Lose v kuchyni. Dneska si uděláme italskou klasiku, špagety carbonara. Takže si připravte pořádně slanou vodu, lidi všeobecně spíš podsolujou, takže se solí nešetřete. Voda na těstoviny se skoro nedá přesolit. A do ní na 2 porce 200 g špaget. Zatímco se nám vaří voda na těstoviny, si nakrájíme 100 g pancety. To je italská slanina. Žádná anglická, žádný selský bok. Na carbonara to musí být panceta. Pokud potkáte guanciale, tak je to ještě lepší. Ale zajděte si do italských potravin, opravdu to stojí za to. Do pánve jen trošku olivového oleje a osmahněte ji na středním plameni. Na omáčku si připravíme 2 vajíčka, ke kterým nastrouháme 50 g parmezánu, k tomu špetku soli. A jelikož carbonara jsou uhlířský špagety, tak pepře radši víc než míň. Tohle všechno promíchejte a dejte bokem, to si necháme až úplně na závěr. Toho tuku se nebojte, to je přesně to, co nám dává tu správnou chuť. Špagety vařte do al dente, pak slejte a přidejte ke slanině. Přilejte taky 1 nabíračku té vody, ve které se vařily, protože to nám všechno pomůže zjemnit a spojit a udělat krásně. Pořádně všechno promíchejte a oden dejte z tepla. Pánev necháme půl minuty vychladnout a přiléjeme náš sosík. Nechceme z něj úplně udělat míchaný vajíčka, chceme jenom dostatečný teplo, aby nám obalil ty těstoviny. Samozřejmě, že to všechno musíme ještě pořádně zamíchat. A výsledek jsou krásný krémový špagety carbonara, bez použití smetany. Smetanu máte absolutně zakázanou. A my si ty naše ještě dochytíme 1 vrstvou parmezánu a samozřejmě ještě 1 vrstvou pepře. No a mě nezbývá než popřát dobrou chuť.